Ahoj všichni, já vás zdravím v dalším videu Hraj si se mnou hračky pro děti. Dneska tady mám Rapunzel figurku. A to bude moje modelka. A já bych strašně ráda chtěla udělat takovýhle drdol. Takže jsem objednala tenhle ten set. Už jsem to viděla několikrát na internetu. Takže jsem si říkala, že bych to ráda vyzkoušela. Už je tady zhruba ta stejná barva vlasů, zrovna náhodně. Takže jako první to rozbalím. Tak já jsem myslela, že to jsou dva, a to bude asi jeden. Takhle se to sklapuje. Trošku se to dá otáčet. Tak já jsem si myslela, jestli to není takové to, jak se to omotá kolem ruky, ale to ne. Jo, jde to. Jo, přesně tohle jsem myslela. Jo. Takže něco takového jsem tušila. No a já to teda vytestuju, zkusíme mrknout teda, co se s tím vlastně dá dělat. Takže jsou opravdu dvě a vypadá to už jako vlasy. Ale samozřejmě jsou to umělé vlasy. No. A pak je tady naštěstí ještě návod. Takže jako první si musíme udělat cop. Potom dole. To prostě začneme rolovat. Až nahoru. A pak to stočíme. Asi se to jenom nějak zaklapne. No takže to vyzkoušíme a uvidíme. Tak, teď vemu všechny vlásky. Řekla bych, že má teda opravdu husté. Teď to tady takhle přicvaknu. A začnu rolovat. A takhle nahoře to sklapnu. A musím to trošku doupravit. Protože některé mi vypadly. Tady ještě nějaký vypadly teda. Tak to třeba takhle připevním. A opravdu to vypadá jako pěkný drdol. A řekla bych, že to jde fakt rychle, jednoduše. Takže to se mi líbí. Opravdu jenom se to naroluje, sklapne a hotovo. Tady to třeba můžeme, jak jsem říkala, připnout nějakou jehličkou. Nebo nějakou sponkou. Takže můžeme to udělat i výš klidně na hlavě, prostě tam, kde máme ten culík. Takže já to vyzkouším určitě i sama na sobě, protože tohle se mi fakt líbí. Jde to rychle a vypadá to opravdu jako, že to má objem, jo? Že je to obrovský ten drdol. Takže se mi to fakt moc líbí, za mě je to 100% palec nahoru. Tak, co tomu říkáš ty? Já to přece nevidím. No, tak to má pravdu, ona to nevidí, takže budeme jí muset potom postavit k zrcadlu. Takže řekla bych, že experiment se podařil. Dobrý nápad, praktický, rychlý. Já jsem to viděla na internetu, teď jsem to vyzkoušela, líbí se mi to. Takže pokud jste něco podobného zkoušeli, nebo přesně tohleto stejné, klidně napište do komentářů. Jsem na to zvědavá, jak vám to fungovalo. No a jsem taky zvědavá, jak to bude fungovat u mě, až to vyzkouším. A jinak, palec nahoru. Jestli se vám video líbilo, podívejte se na další účesy, třeba už jsem nějaké dělala. No a odebírejte, zmáčkněte na zvoneček, abyste nepropásli žádné video. No a já se budu těšit příště. Mějte se moc hezky, ahoj.